Milí dámy a pánové, a idem sa pozrieť na video. Postavil som ich zdarma obchod na limonádu Fiziho a idem urobiť na to reakciu, tak dajte like a odber. Pozerajme. 1 milion odběratelů. To je úžasné číslo, které mám díky vám a proto jsem připravil obrovský speciál. S kamarády jsme postavili ten největší stánek, kde jsme rozdávali naší limonádu úplně. Najväčší stánok Mr. Beast mal väčší. A tu bola reštaurácia, takže prepáč. Ale skoro každý stánok je väčší. Veď aj túto vedľa... No, sú veď aj trhy a tam sú. Nie. To sa nečaslo. Je zadarmo a dokonce můžeš jí mít i ty. Tak sleduj. Copyright od Mr. Beasta. Až do konce. Fizzy Drink je tady! Ochutnej unikátní Fizzyho limonádu s příchutí maliny, tropického ovoce a koly s vitamíny a bez konzervantů. Navíc každá plechovka obsahuje QR kód, díky kterému můžeš po naskenování vyhrát opravdu zajímavé ceny. Tak neváhej a zaběhni do té nejbližší večerky, protože Fizzy Drink najdeš po celé republice. Tak jo lidi, momentálně už se nacházíme ve stánku a ten stánek nám trvalo postavit fakt dlouho. Stavili jsme to asi 2 týdny, museli jsme ho nabarvit a pořád... Už vidím, jak tam 2 týdny stavěl jeden stánok. Nevytuji, teď už vypadá fakt luxusně. Máme tady už miliardu Fizzy drinků a myslím si, že můžeme začít rozdávat. Jo, vypadá to opravdu luxusně. Hlavně všechno je zadarmo. A jo lidi, pokud chcete taky vaši oblíbenou příchuť Fizzy drinku, stačí zajít do nejbližší večerky a pokud ho tam ještě nemají, stačí ukázat fotku u pokladny a oni ho určitě doskladní. To je pravda. No, ale kde je Domča? No lidi, já se nacházím tady z boku našeho stánku, kde jsou tady ty důležitá pravidla. Pojďme si je přečíst. Tady je zákaz konzumace jiných nápojů, tady se pije jenom Fizzy drink. Pak tu máme zákaz lezení po střeše stánku, protože by se nám ta střecha propadla, tam se lézt nesmí. A pak tu máme zákaz placení, vše je zdarma, což je fakt super, ale žádný zákazníky tu nemáme. Tak si je pojďme zavolat. Hele, kdo tu je? Přijďte na Fizzy drink, to je skvělý nápoj. Doufám, že někdo přijde. Lidi, zcela upřímně, postavit takhle obrovský stánek je můj splněný sen, protože vždycky, když jsem byl malý, tak jsem si v létě na zahradě postavil malý stánek s limonádou a prodával limonádu celý svojí návštěvě a díky tomu jsem si mohl vydělat i na svoji první kameru. Ale každopádně lidi, říkám si, že doufám, že jsme se vám tímhletím zdarma stánkem dobře odvděčili za 1 milion odběratelů a ještě jednou bych vám chtěl moc poděkovat. A pokud byste chtěli další video třeba s tímhletím stánkem a postavíme ho někde jinde a třeba ještě větší, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 50 000, tak běžte dolů a klikněte. Větší, veď hovorilo, čo najväčší. Tak jak můžete vidět, zase si na hlavu tenhle stylový kovbojský klobouk a v každém mám Fizzy drink, Koubojský. malinu a tropical. Mám to tady pěkně zmixovaný, takový super drink Fizzy mixíček. No a v levé ruce už držím tady mobil, kde mám načtěte a můžete si tady zahrát takovou minihru. Je tady kocourek borísek a startujeme, jedeme, musíme přidržet, hop, hop, hop a jedeme. No schválně někdo udělá to největší skóre, teď jsem chytil plechovku, tak mám nějakou výhodu, super, no rozhodně vyzkoušejte a já se jdu nabumbat. Čau kluci, dneska jste první zákazníci, chtěli byste ochutnat naší limonádu, máme tady malinu, kolu a tropical. No jasně, a jaká chutná nejvíc? Všechny jsou nejlepší, můžete si vzít klidně všechny 3. Všechny jsou nejlepší. Tak já si dám ten tropical třeba. Tak jo, tak se ho můžeš vzít tamhle a můžete si ho vzít domů, je to dneska zdarma všechno. Zadarmo. Jo. Super. Tak se mějte. Děkujem. Není za co. Super lidi, už máme první 2 zákazníky a pokračujeme. Dobrý den, chtěla byste ochutnat naše limonády? Co to tady máte dobrýho? Máme tady limonádu malinu, kolu a tropical. Jo, tak můžu kolu? Ano, můžete klidně všechny 3, jestli chcete, dneska je všechno zdarma. Fakt? Tak Ano, tak já vám dám to všechny já to 3. rozdám děvčatám Tak. důchodáků. A tady vám dám Ty ještě budou tropical. rádi, to jste hodný. Lidi, hlavně nesmím zapomenout zmínit, že na každý plechovce, kterou jsme dneska rozdali, anebo kterou vy třeba koupíte, tak je QR kód, který když naskenujete a opíšete kód, který je dole, tak můžete něco vyhrát. Čo je najmenšia šanca, že to vyhráte.
A roztočí se vám taková animace a je tam plno cen. Je tam například iPhone 15, PlayStation 5, Xbox a nebo dovolená s náma v Dubaji. Podľa mňa to bude zasa nejakých kamarát. V tom největším akvaparku na světě, takže budu vám držet palce a třeba pojedeme zrovna s váma. Lidi, chtělo by to víc zákazníků, takže pojďme do ulic a nalákáme všechny lidi do stánku. Haló lidi, všichni, kdo jste dneska tady, tak přijďte do našeho stánku, kde prodáváme ty nejlepší limonády na světě s příchutí maliny, koly a tropiku, s vitamíny, bez konzervantů a se sníženým obsahem cukru. Tak doufám, že někdo přijde, ale vypadá to, že to zatím nefunguje. No, myslím si, že bude lepší, když si k sobě pozveme lidi přes můj Instagram. Takže natočil jsem storíčko, kterým jsem všechny pozval a snad za námi někdo přijde. Vypadá to, že Fyzio reklama zabrala, protože momentálně je náš stánek plný. Wow, no lidi, myslím si, že tohle je fakt super, takže prodej může začít. No, zákazníků tady máme fakt hodně. Lidi, upřímně jsem rád, že na tuhle akci dorazilo tolik lidí a skvělý je, že všem fizzy drink i chutná, ale je na čase ukázat něco, co jsme si taky připravili a to je náš maskot. Tenhle ten maskot fizzy drinku vypadá úplně stejně jako tenhle kolovej drink. No, je to totiž fizzy drink kola, ale maskot. No, myslím si, že by si mohl s dětma trošku zatančit. Čau, Domino! Pomoc. Jako čau, ty si děláš srandu s Kopolou, jo? No, je totiž hrozně moc chutná. Chutná, jo? No tak to si myslím, že bychom měli udělat velký test a zeptáme se lidí, co jim chutná víc, jestli Kopola nebo fizzy drink. To je skvělý nápad. Udělali jsme rychlý test u 6 zákazníků a 5 z nich hlasovalo pro fizzy drink, ale posoudit to můžete i sami a svůj názor napište do komentářů. Tak jo lidi, a teď přišlo na řadu kolo štěstí, kde si naši zákazníci můžou vytočit až 10 000 korun na Fizzy Shop, což je fakt paráda. Už tady máme řadu, takže můžete... Tak jo. Začínáme prvním. Můžeš jít jako první, tak, a můžeš si zatočit. Dobrý, další. Vytočia podľa mňa samé debiliny a na schvál to tam dajú. Podľa mňa s nimi do Dubaju pôjde ich kamarát. Tých 10 000 vyhraje nejaký taký divný týpek. No uvidíme, ešte sme to nevideli. Nazadu. Další, tak, toč. No, co to bude? Tak, točí se to docela dlouho a je to kola. Můžeš další rovnou na řadu, ať to odsejpá. Tak, a to je zase kola. No lidi, jsem zvědavý, jak dlouho bude trvat, než padne ta poukázka. Doufám, že to nebude tak rychlý. Co tam padlo? A je to tropik. Tak rovnou další. Ať chutná. Tak, zatoč si. Ne. Taky lidi, já si myslím, že dnešní akce už je na konci, protože, jak si můžete všimnout, tak začíná se na... No tak ahojte, je to veľká debilina, môžete si to pozrieť. Volá sa to... Pozrite si Fizzy Style, nedávajte mu odber. A postavil som zdarma obchod na limonádu, dajte mi odber. Keď budem mať 100 000, urobím možno svoj merch. Kto vie?